Hořčík je v podstatě nejdůležitější suplement, který já užívám opravdu už jako mnoho, mnoho let. Jiná forma hořčíku, která dokáže vstoupit až do mozku skrz hematoencefalickou bariéru, to bude zlepšovat neuroplasticitu, což znamená, pro koho je maktejn vhodný, pro jedince řešící zdraví svého mozku, pro jedince trpící. Ahoj, dneska pro vás mám jednu skvělou novinku a je to magnézium L-treonát, což je jediná forma hořčíku, která dokáže vstoupit až do mozku skrz hematoencefalickou bariéru a je to absolutně dokonalá forma, která nám pomáhá ve spoustě věcech, ve snížení stresu, zlepšení kognitivních funkcí mozku. A my se dneska podíváme na to, co je teda ten nový produkt, který tohle obsahuje, kde ho seženete a proč je dobrý nápad si to koupit. Jdeme na to. Hořčík je v podstatě nejdůležitější suplement, který já užívám opravdu už jako mnoho, mnoho let. Ten můj hodně oblíbený vlastně bisglycinát je skvělá forma, je to hodně dobrý na zlepšení spánku. A je ještě jedna taková lepší forma, což je magnézium L-treonát a teď vlastně na Brain Marketu mají novinku, což je právě tenhle ten produkt, který nám vlastně dodá formu, která se dokáže dostat až vlastně skrz tu hematoencefalickou bariéru, což je taková bariéra v mozku, která vlastně zamraňuje většině látkám dostat se do mozku. Je to primárně kvůli různým jako toxinům, nicméně ani spousta jako živin se nedokáže skrz tohleto dostat. A i různé formy jako skvělých hořčíků, který třeba je právě ten magnézium bisglycinát, tak ten se tam prostě nedokáže dostat. A existují studie, vlastně, které nám dokazují, že tohle je v podstatě jediná forma, která se nám až do toho mozku dokáže dostat. A teď máme tady na trhu vlastně nový produkt, který říkají mu magnézium Mactane. A je to právě ten L-treonát, který se dává večer, protože tohle to nám zase zlepšuje spánek. Máme na to různé studie na to, že to snižuje stres, úzkosti. A i právě tu koncentraci a kognitivní funkce mozku. V tom mozku nám to zlepšuje vlastně komunikaci mezi neuronama. Díky tomu máme i vlastně efektivnější vlastně fungování a zlepší nám to právě tu koncentraci a nový učení, jo, všechny ty možný kognitivní funkce, to, aby jsme se prostě líp soustředili a tak dále. Dokonce tam bylo i dokázáno, že to bude zlepšovat neuroplasticitu, což znamená to, aby právě ten mozek se furt dokázal jako vyvíjet, regenerovat a neustále vlastně jsme ho drželi v té kondici. Protože čím je člověk starší, tak se řešilo, že vlastně jakoby ten mozek se neregeneruje, jenomže už poměrně dávno se zjistilo, že to tak úplně není. A díky té neuroplasticitě vlastně se pořád dělají nový a nový nervový spojení. A my tak tím, když vlastně mozek posílíte tím, že se prostě učíte nový a nový věci. Ne ty, které jste dělali dobu a furt jenom opakujete, ale ty nový impulzy je to, co vlastně ten mozek budou reálně posilovat a reálně zlepšovat. A aby tohle to všechno mohlo fungovat, tak na to samozřejmě potřebujete i ty různé živiny. A právě tenhle ten hořčík nám v tomhle to má pomoct. Díky tomu, že nám to vlastně zlepšuje tu komunikaci v mozku mezi neuronama, tak nám to zlepšuje takzvanou synaptickou hustotu. Vlastně navýší se to množství tam. A myslím si, že jako určitě stojí za to to vyzkoušet, protože já se to budu zase kombinovat, že prostě budu mít jak ten bisglycinát, tak i tenhle ten L-treonát. A jsem opravdu zvědavý, jako co na sobě pocítím. Rozhodně doporučuji to zkusit taky, protože opravdu je to strašně super věc a může se to kombinovat. Těch hořčíků jako je spousta, že jo? Máte magnézium malát, který se dává třeba ráno, protože je to forma, která vám vlastně zlepšuje taky koncentraci a je to do těch jako energetických procesů v těle. Pak máte ten bisglycinát, což se dává buď odpoledne po tréninku nebo večer před spaním, která právě snižuje kortizol a sklidňuje celkově to tělo. No a tenhle ten Mactane, ten L-treonát, ten dělá vlastně hodně podobné věci s tím, že tam je ta nadstavba, že se vám to vlastně střebá až do toho mozku. Nejde to jenom do těch buněk v těle, ale dokáže se to dostat až k těm mozkovým buňkám, což je ta unikátnost toho produktu. A i proto vlastně tato věc je poměrně jako výrazně dražší. Ale je to prostě o tom, že zase je to trošku jako jiný level, je to trošku jiný produkt a jsem opravdu zvědavý,
jak je to na mě bude mít vliv, jak to bude fungovat. Jak to bude fungovat na klientech, který si to tady vezmou, že buď si to můžete koupit přímo u mě v masérně a teď budu dělat tamto objednávku, anebo zase v popisku videa najdete odkazy, kde si to můžete koupit přímo na e-shopu. Takže určitě, kdo to vyzkoušíte, napište mě do komentářů, jaký to na vás má vliv. Jo, nechte tomu třeba 1, 2, 3 týdny jako opravdu čas. Jo, já když jsem koukal v těch jejich popiscích, tak tam někde psali ohledně třeba toho snížení stresu, co se dělala právě nějaká ta studie, tak tam bylo asi 6 týdnů, že se tam jako, tam byl prostě zaznamenaný ten úbytek vlastně toho stresu. Jo, tadyhle to vlastně máme. Jo, že nějaký prostě stres je ten první týden a zhruba po těch 6 týdnech. Jo, nevím, jako snížení stresu jako o 167 bodů, úplně nevím přesně, co znamená jako ty body, jak se tohle to jako mění, jo, to nevím, to bych kecal. Nicméně prostě ono tím, jak vám to snižuje ty stresové hormony, no tak to prostě jako logicky snižuje i ten stres a ty případné úzkosti, které vlastně z toho stresu vznikají. Jo, mrkněte se zase na tyhle ty různé jako infografiky, protože jsou fakt skvělý, je to moc hezky zpracovaný, jo, stručně prostě popsaný věci a graficky je to moc hezký. Jo, takže pro koho je Maktejn vhodný? Pro jedince řešící zdraví svého mozku, pro jedince trpící špatnou kvalitou spánku nebo usínáním, nebo pokud trpíte stresem a úzkostí. A pokud řešíte paměť, koncentraci a myšlení. Jo, takže opravdu určitě vyzkoušejte tenhle ten hořčík a dejte mě vědět do komentářů, co vám to dělá, jak vám to vyhovuje. A jestli jste zkoušeli třeba i úplně jiný formy hořčíku. Jo, já vždycky u tohohle z toho hrozně jako dbám na to, aby to bylo jako fakt čistý ty produkty. Jo, a jsem hrozně rád, že právě tahle ta firma dělá opravdu jako excelentní produkty z hlediska právě té čistoty, vstřebatelnosti. Jo, je to prostě úplně jako jiná liga, než se běžně dá koupit třeba v lékárnách. Jo. Tam většinou je to takový prostě. Tam problém je ten, že prostě většina těch věcí je syntetická a málo kdy tam najdete něco, co má tu vstřebatelnost dobrou. A všude vždycky jsou hrozně jako aditiva, ty různý přídavné látky, které tady právě nenajdete, což je jako super. Jo, to je to, co se mi na tom líbí, že prostě jako vlastně na tom e-shopu jako málo kdy najdete jako něco, co prostě by obsahovalo nějaký aditiva. Jo. Pokud se jedná o ty jejich vlastní produkty, tam prakticky nikdy nenajdete žádný aditiva. Jo, je to jako fakt super. A to je to, co mě na tom hrozně moc vyhovuje. Tak jo, tohle to bylo rychlé představení nového produktu. Určitě ještě, pokud neodebíráte, tak klikněte na odběr, zvoneček, ať vám neutečou ty další videa. Já se na vás budu brzo těšit u dalšího videa. Klidně mě do komentářů napište, jaký to video by to třeba mohlo být, jo? Co by vás zajímalo, jaký téma by vás zajímalo. Ať mám trošku nějakou inspiraci, co pro vás zpracovat. A to je asi pro dnešek všechno. Mějte se hezky a ahoj.